Dnes jsme tady proto, že jsme vytvořili v rámci Deloitu zajímavý program, nebo alespoň doufáme, že zajímavý program, který jsme nazvali SheXO. Naším cílem je využít vlastně slavné dámy našeho biznisu k tomu, aby nám pomohly vytvořit něco zajímavého. V dnešní době jsme v prostorech, které jsou velmi zajímavé a celé vlastně využíváme i k tomu, aby jsme ukázali, že celý náš program bude zajímavý. Chceme se koncentrovat na charitativní akce a na umělecké akce. A naším cílem je skutečně využít těchto programů proto, aby jsme mladé umělce, ale zároveň charitativní organizace posunuli o krok dále.